Takže naštěstí finálně se povedlo, jo. Je to zavřený celý, zadělaný. Musel jsem teda vyndat reprák i s tím krytem. A no, to nic, kontakt přitom, ale musel jsem vyndat ten reprák, aby tam prostě ten terminál, jak tam jsou ty zvobinné drátky, tak aby se to vyšlo. Z repráčku jsem si udělal tady super mikrofon a repráček, to se ještě zneužije. Nicméně teda je to zavřený. Tady jsem fixnul prasknutý plast, prostě jsem to pájkou trošku na to a stavil, zašroboval, drží to jak kulomet. No a teda abych nekecal a přesvědčil, tak tady, kde jsem to, jo, tady je volme, tak, hraje to, ale nehraje to, páč, jo, páč, fale, vidíš, jo, tady kroutím, mění se parametry zvuku. Takže zadařilo se konečně po ty vole asi celý prázdniny se s tím seru, ty vole. Myslím, že jo, no, že od začátku prosince tehdy to začalo nějak. Je fakt, že to jako prostě vždycky, když jo, tady mám ty tři, pak tohle, tohle a tady ty tři. Tuž. Je fakt, že prostě vždycky mě to rozčílo, tak jsem to třeba nechal 14 dní ležet, protože jsem nevěděl co a jak. No, konečně dofinalizováno. Hotovo, já to můžu spokojeně zašrobovat, dát na poličku a příště si s tím budu hrát, tak vlastně jediný knoby, který nejsou MIDI controlled, takzvaně, nebo CC, jsou tady dva černý. Ty dva černý, jo. Tady ten, vole, študáš a tady dáš, vole, a což jako úplně ne to. Ještě prostě ty, co jsou controlled, tak jsou průhledný a je vidět, jak moc s tím třeba tady a tak, vole, jak moc je to vytočený. Či tím víc to svítí vlastně, jo, třeba tohle 0,127 0,127 třeba no, a tak dále. Klok se myslím taky asi nedá, to je v celku jedno. Ještě jsem zvědavý, jak to půjde dohromady s ten sequencer, stop a play a tak dále, ale k tomu potřebuju Mergear a ten máme zkušebně, takže to až někdy posléze, jak to přesně funguje. Takže díky sobě, že se mi to povedlo. Já jdu teď učit tohle, protože tady fader číslo 6 je nějaký divný, takže to bude na správku, nedává žádný hodnoty, už ani nesvítí, takže ten bude zřejmě na výměnu. Takže já to jdu rozebrat, tady to, vole, vezmu lihem a pak pojedu asi do GMka a ještě budu asi pokračovat, nevím, zdarec, konec.